will decide the fate of all from far and wide. Who casts the net? Who draws us in? Where does it end? Where does it begin? Who writes the cards that will decide the fate of all from far and wide? Who casts the net? Who draws us? A jako máme šulinka. A jako jsme dostali jedničku, jo? Dostali jsme každý. Můžeš to řekne fajn, tak učitelka ti nechal. Fuj, Andrej, nedávím to, co to posere, vole. Fuj, Maxi bude sráčko. Dáme tam mandarinku. Dáme tam mandarinku. Dáme tam mandarinku. Jedeme vylítám. Babička, čeka, ne, počkej. Babička, čeka, můžeme jít s dohem. Ale babička to říkala. Já už babička říkala, že můžeme. A já jsem říkala, že přijde nebo nepřijde. Já jsem říkala, že jde. To jsou ale hošanci, co? Jíte šampon. Salty kiss, tasting the tears on your lips. We always forgive and forget.